inženýři, už toho mám plnej chrup. Tím to končím. Myslím, že jsem pro svoji budoucnost udělal maximum. Jde jen o to, či si to bude myslet aj komisia. To je už jejich věc. Já mám svých starostí dost. Teď například musím nutně po okolí zkrasit nějaký pitivo. Teraz o polnoci? Já mám nahorou tak vyvinutý smysl pro spravedlnost jako nikdo. A když si myslím, že si toho panáka zasloužím, tak na tom trvám i o půlnoci. V tom případě pro něho pošli Janíka. Co tím chceš říct? Že já nic neseženu? Ty si dej na mě pozor, ty. Ty jsi mi dávno podezřelej. Všichni jsou to egoisti první třídy. Jeden mě vykládá, že už spí, druhý, že nemá. Třetí, že má, ale že je strašně zaměstnaný nějakou slečnou. To je úroveň. To je úroveň. Ty už toho taky nech, ty. Potřebuji ještě 4 minuty. Ty mě s těma tvýma minutama moc neštvi. Mě šárí zrak. Kde máte pohárik, pán inženýr? Do měsíce a do dne tady tu živnost zabalíme. A nazdar, matičko Praho. Bylo to tu krásný. Ty dějiny tady na člověka jen dejchaj. Ty hospody a holky, jak by smet, ale přece jen život utíká, je třeba pro lidstvo něco vykonat. Kuci, ale já jsem stejně děsně rád, že jsme se rozhodli jít všichni do jednoho podniku. No jako jednotlivci nejsme nic a každý s náma vymete všechny kouty. Jako trojice. Síla k neutání. Strojírny v Bechyni ani netuše, jaký historický moment pro ně nastal. No, ty máš v hlavě velikou ideu nadkalcovské stav budoucnosti a my s Janíkem tě budeme, pane, pěkně postrkovat, kdybys od toho sám chtěl cuknout. Chlapci, musím vám volat, čo povedat. Co? Já s vámi nemůžem jíst. Co? No jak to nemůžeš? Musím ostať pri mame, je celkom sama. Má dceru, ne? Ano, ale ta bývá jinde. Pokud jsem ti dobře rozuměl, tak je to o pár chalup vedle. Hej, ale v tom to neje. A v čem teda, Hergo, tak se vymáčkni. V Krnáčovskom rode se vždy o matky starali synovia. Já ti to neberu, abys o ní pečoval. A to přece ještě neznamená, že u ní musíš sedět od rána do večera. No kluci, no víte, jaký by to bylo nádherný, kdyby jsme si vymýšleli a dělali tu mašinu všichni tři společně? Každý jsme dobrý na něco jiného. Každý víme o sobě i o tom druhým úplně všechno. Každý z nás bude mít pocit, že se může o ty druhý opřít. Že mu budou krejt záda a půjdou s ním do toho prsama. No a teď je to pryč? Je mi luto, Vašek. Moja mama žila celý život vo svojej dedine a teraz na mňa čaká. No co tomu říkáš, Zbindel? No tak mi s ním trošku pomoct. Myslím, že už se rozhod. Další debata nemá smysl. Já, bláhovec, myslel, že jednou bude celý svět zírat na to, jaký náš mozkový trust dokáže věci.
kteří by nejen úrovní odbornou zvládli veliké úkoly své doby a socialistické společnosti, ale kteří by také morálně a eticky byli právi zvládnout epochální přeměnu, které jsme svědky. Malý člověk si neklade veliké cíle, natož, aby je dokázal realizovat. Vyprávěl o tom moc hezky. Zbíněčku, já vím, že to není ode mě hezky, ale já budu muset běžet. Kdy ti jde autobus? A ne, to až odpoledne, ale já jsem slíbila chlapcům z prvního ročníku, že jim nakoupím nějaké maličkosti. Chtějí stavět letadílka, víš? Tak já půjdu nakupovat s tebou. Jo, to určitě, no. Taková slavnostní chvíle, ty budeš kupovat špejle, jo? Není žádná velká sláva. A mamu jste proč nezabrali za sebou? Mama chtěla prýt, ale doktor mě dovolil, musí ležet. Něco vážné? Ale nie. Jsem prechodila krytku a doktor se rozčulí. Hned zajtra si všetko vybavím a okamžitě vybavím. Ivanko, nech nás tady chvilku, já potřebuju Vašíkovi něco říct. Prosím tě, mami, já stejně vím, o co jde. Tak nezlob, nezlob. Vašíku, táta se chystá mít s tebou řeč? O čem? O tom, abys nastoupil u nás doma, v Hlubočanech. Přece ví, že tam nastoupit nechci. On to ví, ale myslí si, že tě přesvědčí. Vašíku, jemu na tom strašně záleží. Víš, mami, že vždycky, když mě táta k něčemu nutil, tak jsem radši utek z domova. Nebude tě nutit, bude tě prosit. Vašíku. Tak co, už to máš jasný s vojnou? No, v září. Takže nestojí za to někam nastupovat? No, skoro ne. A potom? Potom je to už taky jasný. Já jsem nedávno mluvil s naším ředitelem, znáš ho? Nevím, možná. No, ten jaksi rok po průmyslovce u nás praktikoval. Hmm? Říkal, že se na tebe moc těší. Tátu, já k vám nechci nastoupit. A proč ne? Kvůli všemu možnému. No, například? Například, abych si svoji pověst a pozici vydobil sám. Jestli si myslíš, že bys u nás měl protekci, tak to si na hrozným omylu, spíš naopak. No tak to já ti věřím, ale stejně tam nenastoupím a moc bych tě prosil, abys mě už nepřesvědčoval. Mohl bych ti k tomu ještě něco říct? No jistě. Možná, že se ti budu zdát starý a nemoderní, ale ty fabrice dělal můj dědek. Potom můj otec, teď v ní dělám já. Ta fabrika nás živila. Pravda, někdy líp, někdy hůř, ale živila. Tebe taky. Peškovic rodina a Hlubočanský strojírny, to je spojený pevnýma kořenama. Taky tě tam přijímali do partaje. Asi teď neumím představit, že bych přišel na vrátnici a musel říct, můj kluk u nás nechce dělat. Vašku, my jsme jako otec a syn mezi sebou volili spíš tvrdý slova. No, tak. Ano, je to taky moje chyba, že jsem za tebou neuměl přijít a říct ti, jak jsem rád, že děláš právě v mým fochu. A ano, že jsem nadšenej tím, jak to děláš. A teď, jestli nechceš, abych zůstal v hanbě, jestli aspoň trochu cítíš, jak bych rád, tak se přemož. Zkus nastoupit u nás. Já to nezlob se.
Ale já už jsem se rozhodl. Dobrý den. Dobrý den. Dovolíte, prosím. Prosím. Děkuji. Můžeme vám ponuknout čaj? Chcel by som sa s vami rozlúčiť. Sedávali sme pri tomto stole celý rok a... Ale dnes som tu obedoval posledný krát. Volám sa Jano Krnáč a prajem vám do vašeho života všetko pekné. A vy už odjíždíte? Hej. Ja som Lucia Přikrylová. Přeju vám také všetko krásne. Ďakujem. Bohem. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den, Zbyňku. Vracím knížky, které jsem si půjčil. Tak pořádku milovného člověka jsme tady ještě neměli. No, kdybyste byla tak hodná a škrtla ten záznam. Jaký záznam? Ten, kde jste si zapsali, že jsem si ty knížky půjčil. Aha. Spokojen. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Byl tady. Ahoj, Zbytku. Ahoj, Sešo. Končíš? Končím. Nezajdeš za mnou na chvíli? Nezlob se, ale já mám dost málo času. Ale já mám pro tebe něco, co tě bude moc zajímat. Prosím, až po tobě. Neposadíš se? Dík. Jak se těšíš do Bechy? No, už bych si rád něco maloval. A co bys říkal tomu, že ti děkan vyjednal místo ve vývojové konstrukci ČKD? Mně? Říkal, že nejraději tobě, aby tu školu někdo reprezentoval. To nemůžu přijmout. Proč ne? To je naprosto špičkový pracoviště. Právě proto mě tam nepustí k žádný samostatný práci. To přece záleží na tobě, aby si mu ukázal, co umíš. Ale já nekaždýho působím strašně nevýrazným dojmem. Co jsou to za nesmysly? Ne, to prostě vím. A v Bechyni nebudeš působit nevýrazným dojmem? Tam budu s Vaškem, ten všechno vyboxuje. A není ono to nakonec tak, že ty do té Bechyně jdeš jenom proto, že jsi to Vaškovi slíbil? To taky. Takže Vašek je něco mezi chůvou a zákonitou manželkou, ne? Je to můj kamarád. Já ti říkám, že jsi bláhové a že na tu svou nepochopitelnou povahu vždycky škardě doplatíš. Nezlob se. Já vím, že jsi mi vždycky chtěla pomoct. A taky se teď oprávněně cítíš. Nemluv tady o mně, mluv o sobě. Nebo radši nemluv vůbec, radši jdi. Jdi za svýma kamarádama. Ten dnesky za tři pade, to jde, ne?
Já jsem chtěl mi prodal vojenský řemen za 5, on řekl, že je to kradený a to prej má větší cenu. A veřejná dražba svršků a učebních pomůcek vrcholí, dámy a pánové, pozoruhodné záběry profesorského sboru při brigádní sobotě 6 korun poprvé. Co, ne? Děkan musí s krumpáčem, docentka Benešová v trenýrkách, 5 korun po druhé. Nepřeberné zástupy krásných dívek všech ročníků v plném pracovním nasazení. 4 koruny po třetí. Nic? Neberete nikdo? Tak nazdar. Ahoj. Takže. Krom těch fotek jsme udali všechno. Výsledná tržba? 128 korun. Tady máte každý svůj díl. Ne. Počkej, ty jsi tam měl věcí ze všeho nejvíc. Ale společný podnik. Tak, chlapci, majte se pěkně. Ty taky, Janíku. Už víš, kde budeš dělat? U nás v Dubovci, no a samozřejmě Vojančina. Ahoj. A hned by som išel s vámi, verte mi, ale je mi to luto. Už o tom nemluvme. No. Ahoj. Snad se někdy v životě sejdeme. Jo, to je tvoje. Ahoj. Nazdar. Kdy vyrazíme my? Mám takový nápad. Přesně řečeno. Dostal jsem takovou nabídku. Jedno vývojové pracoviště v ČKD přijme jednoho konstruktéra, což se mi zdá fantastický. A tak mi napadlo, že bychom se rozdělili. Já šel do ČKD, ty do Bechyně, řekli si, jakou to má kde perspektivu, a pak se rozhodli, kam se vrhneme, co říkáš? Tak myslíš? Ale řekni slovo a jdu s tebou do Bechyně. Zůstaň tady. Ani se nezeptáš, jak jsem se k tomu dostal? Asi tě vybrala škola. Přišel si neskoro. Mama tě už nemůže privítať. Tak si to želala. Nepojdeš dnu? Hej. Ještě poslední raz. Dobrý den. Dobrý den. Já, prosím vás, hledám soudruha, soudruha Hrabánka. To je kádrový oddělení, že jo? Tady mám napsáno personální útvar. No, oni teď povýšili, ale je to kádrovka. Ukažte mi nějaký doklad. Nastupujete po vojně k nám, že jo? Snad, patrně. Pane, my teď přibíráme lidi jako diví, to je šupec. Škoda, že mě není o 20 míň. Tak běžte. Pan Mizer. Tam. Tak já tě u nás srdečně vítám, soudruhu inženýre. A hned se ti omlouvám, že jsme ti odpověděli tak pozdě. To nic. Ale to nebyl od nás nějaký šlendrián, jak by si mohl myslet. To bylo spíš tou nejistotou, že jsme nevěděli, co s námi vlastně bude. Jestli celou fabriku, celý kovostroj komplet nezavřou. Celou továrnu? No jo, i to hrozilo. My jsme tady dělali ty soukací stroje, to asi víš, a upřímně řečeno, on už to nikdo nechtěl kupovat. Ze zora na nás tlačili, aby jsme přišli s něčím novým, ale tady na to nechtěli slyšet a taky spolehali asi na to, že nás okres podrží a že se to nakonec přece jenom někam prodá. Tak to šlo pár roků, my jsme už měli tady dvůr plný mašin a odbyt žádnej.
No, vypadalo to už moc ošklivě. Co chápu. No, ale důležitý je, že dneska je všecko rozhodnutý, celá fabrika se přestavuje na nový program, dostali jsme prostředky na novou technologii i devizi, lidi vědí, na čem jsou, mají před sebou jasnou perspektivu, no a hned se tady docela jinak dejchá. Konstrukce tady zůstává? No jistě, zase ještě rozšíří. Tak to jsem rád. No to víš, jsou tu docela nový věci, my jsme tady v Bechyni nikdy žádný punčocháče nedělali. Punčocháč? Jaký punčocháče? Všechny možný, mezi námi. O to je ohromnej zájem. No, to já věřím, ale jakou práci teda tady mám dělat já? Prosím tě, to je mi otázka. To je otázka, my musíme zkompletovat tady celý výrobní linky, postavit přípravnu, finish, celý zmechanizovaný provozy. Tady je práce, habaděj. To jo, ale nezlobte se, ale ne pro mě. A proč pak ne? No, když já chci kreslit stroj. Jaký stroj? V posledním ročníku jsem se specializoval na tkalcovský stavy. A ty myslíš jako, že ty punčocháče, to je něco míň? No to ne, to není míň, ale není to ono. Podívej se, soudruhu. Vláda nám svěřila ty prostředky, protože je to asi moc důležitá věc. A my chceme tu výrobu hnát dopředu. Tak nám v tom pomoz. Když já bych chtěl dělat nějakou práci, ve které bych byl něco platný. Ale jestli ti to myslí, tak můžeš být platný všude. A navíc, tady u nás dostaneš nejvyšší možnou třídu. Do půl roku se ti ještě zvedne. Do 3 měsíců dostaneš byt. Tady do 1 roku půjdou prémie všem. U nás budeš mít všechny podmínky, aby si se mohl pořádně rozběhnout. Já vím, jste na mě strašně hodný, ale když já chci postavit mašinu. A ty myslíš, že ti asi někde nechají postavit, jo? Prosím tě, posadí tě zarýsovací prkno, léta letoucí se nezmůžeš na nic jiného, než aby si rozkresloval to, co jiný vymyslel. Já ti to říkám, jak to je, soudruhu. Já vím. No a? No a já bych to zkusil. No, to je přece rozumný slovo. No, já myslel postavit ten stroj jednou v životě. Dále? Poslušně hlásím, že k nástupu na dovolenku se dostavil četař aspirant Václav Pešek. Pohov, volno, zpívat. Vašku, to jsi hodnej, že ses přišel podívat na opuštěnou dívku. Ty jsi opuštěná? Já vím, že tady asistenti a docenti jen kmitaj. No, tak vím o jednom proděkanovi. Ha? Se pravda snaží, ale protože zásadně do svýho pořadníčku ženatý mužský neberu, tak nemá naději. Doufám, že ty ještě ženatý nejsi. Nejdřív si musím umět vydělat na skývu. To tě v ČKD nenaučili? Tam bych si nevydělal ani na slanou vodu. Co tím chceš říct? Že tam už po vodě nenastoupím. Proč? Tam ti 3x denně servírujou, jaká seš nula. Ale možná... Možná, že jsem chceš říct, jo? Chtěla jsem říct, že možná, kdybys to vydržel... Ani den, ani hodinu. Nevíš, kde je Zbyněk? Přece v Bechyni. Jo, tam právě není, tam jsem volal. A jako by se po něm zem slehla. Tady nebyla? Ne. Nemáš za úkol mi ho zapírat? Říkám, že jsem ho neviděla. Od té doby, co jsem s ním mluvila o tom ČKD? Počkej. Ty jsi mu to moje místo nabízela přede mnou? Co jsi nevěděl? Nic takového jsi mi neřekla. A domyslet si s tomu. To je pravda. Takže ty jsi nepřišel za mnou, ale za ním. Ne. Musím ho najít. Přece když obrazím pár generálních ředitelství, tak ho někde objevím. Kvůli špatnému svědomí? To taky. Ty ho nemáš? Já ne. Opravdu ne. Já mu to místo nabízela jako prvnímu. Ale když to odmít, kvůli mně, tak ses mu krutě pomstila. A uhranula na to místo právě mě. Je to tak? Jsi neuvěřitelný darebák.
co jsi to se mnou udělala. Že už nemyslím na svou skvělou kariéru. Ale jenom na to, abych tě měl pořád u sebe. Ty mě chceš mít u sebe? Od téhle chvíle až do konce života. Přijdi za mnou? Bojím se, že přijdu. Bylo to nádherný, děkuju mockrát. Takhle si představuju návrat z války. Ovšem, vyhraný. Není to přechlazený? Naopak. To já právě rád. Opatrně. To naše četa jednou za jeden večer vypila. No, co? To je vojenský tajemství. Teda, jak to můžete pít? U nás ve škole jsou kluci taky furt samý přebory v pití piva. Tak co, Bráško? Jak jsi se rozloučil s uniformou, kolik dívek se vrhalo pod vlak? Takový věci tě ještě vůbec nemají zajímat. Já do maturity ani nevěděl, že nějaký holky chodí po světě. A co Dana Smyčková, ta tady už tvala tři poštovní doručovatelky. No. Domluvila jsi. Jak se ti líbí v ČKD? Teď, co jsem dal výpověď, tak proti ním nic nemám. Co? Teda já padám. A kam půjdeš, Bráško? Kam? Já myslím, že všude stejně svrapa než to více, takže klidně můžu zůstat rovnou doma. Co je? Co se mu stalo? No, táta. Pro něj je fabrika chrám svatýho Víta. Jdi za ním, Vašiku. Řekni mu, že jsi to tak nemyslel, tak jdi. Táto? Co je? To nesmíš tak brát. To my jen tak mluvíme. Podívej se, jestli k nám jdeš s tímhletím názorem, tak radši vůbec nechoď. Ale táto... Tady neplatí žádný ale. S ním se prostě nedá mluvit. No. A už je ti... Co je? Už je ti jasný, kam bys chtěl u nás nastoupit? V každém případě bych rád začal v konstrukci. Takže ne na stále. Uvidím. Dělají tam něco zajímavého? To si netroufám říct. A kdo jiný mi to může říct, než šéf prototypový dílny? Z našeho pohledu jsou to vylepšovačky toho starého. Ovšem, jestli začínají něco z gruntu novýho, to nevím. Patříte pořád pod ně? Ne, pod hlavního technologa. Teda, jediný, co bych si přála, je... Vašku, víš co? To nevím. Abys jednou kšéfoval tátovi. To bys pro mě mohl udělat, co říkáš. Ty bys ho jako peroval za to, že něco nedodržel, třeba s nějaký parametry nebo takový ty věci. A já bych se doma za něho přimlouvala. Ne, ještě lepší, ještě lepší. On by se mě musel uplácet, aby se za něho doma přimlouvala. Ovšem, ty bys mi to teda nedovolil, protože to by jako nebylo výchovný. Kdo je to tak pozdě? Ivano, to je někdo pro tebe? Pro mě? Se nikdo neodvážil? Počkej, já jdu odevřít. Kdo je to? Prosím vás, bývá tu pan Václav Pešek? Dobrý večer, pane. Dobrý večer. Myslíte Peška juniora nebo seniora? No, dozajista juniora. Tak
ten tu bývá. A je doma? A je doma. Nehnevajte sa prosím za ten oneskorený príchod, ale mal som smolu, ušiel mi vlak. Ja sa nehnevám. Vy ste pan Janík, ne? A vy slečna Ivanka však? Buďte nám vítán, pane Jano. Ďakujem. Prosím. Večer. Ne! Večer. Je to možný? Večer. Já koukám očima Janíku. Ztratený syn se vrací do tvoje skupinky. Opravdu jdeš se mnou? No. Vidíš, ne? A mamička už se uzdravila? Ne, mamička mi zomrali. Otče. Děkuji. Čo je so Zbinkom? Kde sa stratil? No, to práve nevím. Hľadal som ho, kde sa mohol. Ja som bol aj v Bechyni, odtiaľ som šiel rovno do Prahy a tam mi Sašenka povedala, že ty si tu, ale ona mne vedela nič. Co Sašenka na obzoru je nejaká Sašenka? Ale netreť si do řečí dospielým. Sedni si. Tak, tady je ta stará rachotina. No to nie je ani také malé, ako si o tom vždy hovoril. No to ja jenom, abych nepropadl nezdravýmu patriotizmu, ako všichni hlubočanáci. Ale majú prečo, nie? Ich hydraulické stavy sú predsa známe po celom svete, alebo nie? Hej, jo. To oni prodávajú, kam sa na mape podíváš, ale už to není takovej trhák, jak sa dělají, však uvidíš. No tak prečo nastupujeme práve tu? No, práve proto, abychom z toho skutečnej, svietovej, pravej trhák udelali, ne? Dobre. Pardon. Nic se nestalo, Vašíku. Co to je? Nevím. Dobrý den, soudru řediteli. A sakra. Tak toho bych měl znát, že jo? No asi ano, keď se chceš stát jeho nástupcou. V životě nebyl a vidím, že jsem o nic nepřišel. Vyzerá to jako z dobraného kapitalismu. To nevyzerá, to taky je. Už jdete pozdě, chlapci. Dobrý den. No, dobrý jsem docházet půl století, tak snad na nějaký minutě nesejde. A u Heřmana už jste byli? To je hlavní konstruktor, však? To je velký fachman. Moc pozorně se vybírá lidi. Říká, že za půl dne pozná, z koho konstruktor bude a z koho ne. No, zřejmě ostrý pán. To je toho. Mně na to, abych věděl, koho jako šéfa snesu a koho nestačí 5 minut. Já bych rád, abyste začali dobře. My se vynasnažíme, pan Pešky. Dále. Dobrý den. Dobrý den. A pěkně vás vítám. Dobrý den, já jsem Heřman. Pešek, těší mě. Krnáč, velmi mě těší. Všechno vím, všechno jsem si o vás přečetl. Jsem velice rád, že jste tady u nás. Posaďte se. Děkujeme. Děkujeme. Doufám, že vám budeme v něčem užitoční. O tom není pochyb, tady je práce pro každého dost. Takže už víte, jaký bude náš první úkol? To jistě vím, ale to není teď podstatné. Podívejte, já bych se nejprve rád dověděl, co vy čekáte od práce v naší konstrukci a na čem by vás třeba těšilo pracovat. No, těžko hovorit nováčikovi, ale myslím si, že po určitom čase sběrání zkušenosti by ma veľmi vzrušovalo byť členom kolektívu, ktorý projektuje nový stroj. No jasne. Nová mašina, co inýho. Hmm. Takže třeba vylepšovať starou, to ne, to by nebylo ono. No, tak vylepšovať má smysl, ale jen do určité míry. Ano, to naprosto souhlasím. Jen kdybychom vždycky věděli, kdy ta určitá míra už je dosažena. Tak na to máme k dispozici počty. Jaké počty? Tak například sečítání, odečítání. A co když začnete třeba přesně sečítat nepřesná čísla? To bych byl blbec. Myslíte? Vidíte, a já jsem se toho dopustil tolikrát. Vy ne? A já. Podívejte se. O našich stavech MZ-400
Se už léta říká, že jsou nemoderní, že nejdou s duchem doby, že jsou morálně zastaralé, že o ně upadá zájem a že buď musíme vrhnout na trh zcela nový stroj, a nebo že nás všichni předstihnou. No, a podívejte, objevují se nové stroje, samozřejmě s odvážnější koncepcí, s větším výkonem, alespoň na papíru. A svět přesto kupuje naše čtyřstovky. A víte proč? Protože jsou spolehlivé. Mají minimální poruchovost a potřebují minimální servis. Ty druhé stroje mají třeba víc obrátek, ale také daleko víc prostojů. To znamená, že ten počet obrátek se jaksi vyrovnává, počet utkaných metrů je celkem stejný, ale ten náš metr přijde asi až o 20% levněji. Promiňte, že se tím strojem tak hlubím. Je to asi zvláštně místné, vzhledem k tomu, že jsem ty čtyřstovky taky projektoval. Ale já bych rád, abyste měli před sebou obrázek člověka i výčet jeho argumentů pro všechny spory, které tady spolu dál kdy povedeme. No. A teď už vás nebudu zdržovat a ukážu vám váš stůl. Prosím. Ne, nech se páči, až po vás. Kdyby se byli tak láskaví a vědli nás. Děkuju. Tak to jsou soudruzi Pešek a Krnáč. To je inženýr Voženílek, náš projektant. Těší mě. Voženílek jméno mé. I když to zní jako přezdívka. Pešek, Vašek. Ale velice patrná podoba na otce. Krnáč, ano, těším. I mě těší, že jste k nám zavítal z tak daleké ciziny. Protože jsem se chvál mučit. Vy k nám. Soudruhu šéfe, volali z toho výzkumáku. Oni by to viděli tak, že do toho Hanoveru vyjeli od nich tři a od nás jeden. My ovšem víme proč, že? Stále zdraví ve spolek. Nástupní prohlídka? Ano. Ano. Byli jste už na krvi a moči? Prosím. Na moči ne. To se musí i v našem věku? Ano, to se musí v každém věku. Naše zdravotnictví je tak proorganizovaný, že jestli mě nepřijede parní válec, tak snad ani neumřu. Ale těch peněz na druhé straně dostaneme zase tak málo, že bych šel spíš dělat na ten parní válec. No, neprotestuj. Za to, co zatím víme, bychom mohli skoro platit. No, neboj se. Však u nás už fabrika naše mozky za chvíli vykořistí a všechno se jí vrátí zpátky. Lenči bude čo koristit. Prosím vás, já to bývám v podnikové slobodárně. Jaká je to adresa? Komenského 15. Děkujem. Dovidenia. Naschledanou. To máme s Huličema stejný, co? Ne. Holiči mají z lepšího materiálu. Ahoj, kluci. Já jsem tady. Zbíňo! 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 Co tu děláš? Ahoj! My jsme tě hledali v Bechyni. Tam to nešlo. A co tě napadlo prý sem? No nemohl jsem vás nikde najít, tak mě napadlo, že budete asi tady. Je to možný? Je to zkrátka osudový, kluci, že to musíme spolu táhnout, i když nechceme. Podpis, prosím. Prosím? Chtěl jsem ti říct jednu maličkost, vlastně dvě. Že jsi nevěděl, že jsem to čekal před tebou odmít. No, to jsem nevěděl. A ta druhá maličkost? Že jsem tenkrát totálně zblbnul, když jsem to bral. A že už jsem z toho dokonale vyléčený. Což ber jako vysvětlení i jako omluvu. Věříš mi? Věřím. Tak kde to vlázne, jak hovoríte vy Češi? Teď už to nevázne vůbec nikde. Zhůru zaprkná, co znamenají svět. Kluci, a pozor, mám ideu. Zítra se k nám přestěhuješ. No počkej, to ne, já mám poměrně slušný pokoj. Zatím tam sice nejsem sám, ale za nějaký čas... Vás tam bude ještě víc. U vás taky není místa na zbyt. Slyšíš, jo? Už zase trháš partu, ty jeden separatisto. Tak když myslíš, tak rád. No. Dík. Neboj se zbyt, že okrem Vaška jsou všetci peškovci příjemní ľudia. Jen račte dál. Já jsem tady jako zaujítací výbor. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem Zbyněk Kořínek. Já jsem hodná sestra nehodného bratra Ivana. Těší mě. Těší mě.
Tak tě vítám doma, Zbíňo. Nazdar, Zbíňo. Tak co, tak už jste komplet, nebo ještě vám někdo chybí? Bez obav. Teď už nechybí vůbec nikdo.